Jsem ochoten o svém případu mluvit, protože to se může stát komukoli v této republice. Že vás někdo přepadne na ulici, donutí vás něco podepsat, eh, policie to přes velké problémy vyšetří, nalézací jsou to odsoudí a potom to nějací potentáti nahoře pustí, protože si to přejí. přiblížíme k tomu místu, kde se ten únos odehrál. Tady vlastně v těchto místech mě to auto předjelo. A tady za tou zatáčkou před tím horizontem mě vybrzdilo s tím, že vzadu za sklem měl nápis stop policie nebo něco v tom, něco v tom duchu. Takže tu jsem, tu jsem někde zůstal stát, úplně na kraji. Myslím, že tam bylo otis pneumatiky v blátě, z boty a tak dál. No a tady jsme vlastně zápasili, tady nás objížděly ty auta a vlastně de facto to, co jsem vypověděl v tom, mém, v tom mém protokolu nebo v tom, když jsem to hlásil na policii. Ano, můj příběh začíná de facto dopisem. I když předtím bylo sledování, fotografie, já jsem opět se k tomu dostal až, až, ex post, ale dopis. Dopis byla konstrukce, kterou si vymyslel pan Novotný. Mělo to být něco, co mě mělo pozvat k němu domů, abych tam u něho, kde jsem mu vlastně žádal o to, aby připravil nějakou sadu dokumentů, ve které jsem mu vlastně odevzdal svůj majetek, firmy a tak a tak dále. A tak dále. Ono mu to bohužel nevyšlo, protože to opět překombinoval. Ten dopis, tam, tam je těch maličkostí spousta. Od toho, že on tvrdil, že ho nemohl poslat z pošty, protože byl v Chorvatsku, což nebyla pravda, protože jeho telefony byly tady a motal se do toho a vysvětloval. Až po tu nejdůležitější věc, kdy znal kyně, já si teď nespomenu na její jméno ale ta jasně potvrdila, že ten dopis si vlastně napsal sám, že on je autor toho dopisu, je to znalecký posudek, Ono, mně to bylo víceméně jasné, protože ty slovní obraty, které tam používal, to byly slovní obraty jeho, ale ona u toho soudu prohlásila a vzali to vlastně, vzali to všechny ty instituce, jako, že to tak je, včetně vrchního soudu paradoxně, ale ten to zase postavil tak, že se neprokázalo a tedy v pochybech v pochybech jakože nic. Ale je prostě na to znalecký posudek, že ten dopis si on napsal sám. Takže já jsem de facto dojel do jeho domu na pozvání, které si na 100% on zepsal. Poslal si ho doporučeně domů a já jsem se tam měl na základě toho vlastně, na základě toho připravil ty dokumenty a já jsem se potom k němu dostavil ten dopis měl být dobrý k tomu, že to mělo posloužit jako záminka k tomu, proč připravovali dokumenty, proč jsem potom k němu měl jet, protože tam na to navazovali nějaké SMSky, které jsem mu měl poslat, jestli se můžu dostavit, podepsat nebo nemůžu dostavit, podepsat. K tomu byl ten dopis. To mělo být alibi pro to, proč on vlastně nechal připravit ty dokumenty. Únos. 7. října 2014 jsem odjížděl CCA v 16 hodin z práce, odjížděl jsem domů, protože jsem měl doma těhotnou přítelkyni. Odjížděl jsem docela pozdě, protože byla těhotná, tak jsem se snažil být doma, doma dřív, byla tady sama. Po cestě jsem telefonoval, vyřizoval jsem ještě nějaké věci. Já jsem si poprvé všiml auta, které mě sleduje až někde, jak se odbočuje k Drslavicím, tam, kde se projíždí kolem firmy Lima, nějaký výrobce svíček, kde jsem registroval to auto, že za mnou jede, že jede pruce. Já jsem měl docela rychle, pospíchal jsem. Jel jsem Kratkou takovou lepší polní cestou mezi Drslavicemi a Pračicemi. Tam mě to auto na takovém hloupém místě z se předjelo, zařadilo se přede mě, vybrzdilo mě s tím, že vzadu se rozsvítil nápis Stop policie, vystoupili z toho tři uniformovaní policisté, což mě přišlo trochu divné, protože většinou vystupuje jeden. Obestoupili mě auto lámaně špatně česky po mně chtěli doklad otožnosti, který jsem jim ještě dál. Poté, když, poté, když mě jeden z těch policistů v uvozovkách chytil vzadu za kliku, mně bylo jasné, že prostě to nejsou policisté, tak jsem nastartoval, zařadil jsem zpátečku, snažil jsem se vycouvat, nemohl jsem pruce, protože bych mu zlomil nohy tomu pánovi, co stál za tím moutem. bouchal mě do schla. Chtěl jsem zavřít malinko pootevřené okno, kdy, kdy, jsem mu vlastně podával tu občanku. No a to jsem neměl dělat, protože ten člověk, co mě vlastně jakože legitimoval, tak se do toho okna opřel. To okno, protože bylo vybavené elektrickým posuvem, tak sjelo dolů, protože tam bezpečnostní pojistka. On strčil tělo dovnitř nebo ruce, vytáhl několik ze zapalování a chtěli, chtěli abych vystoupil. Já jsem odmítl, my jsme tam spolu zápasili 15-20 minut. Kolem naštěstí nějaké auta, to byli ti jední svědci, kteří potom vlastně tu situaci popsali tak, jak já. Navazovalo to na sebe, popsali tam i to třetí auto, které se účastnilo toho sledování. To bylo auto jednoho z těch Slováků, které bylo dokonce registrováno na jeho jméno. Tyto věci jsem se dozvěděl vlastně již poté. To samé, že existuje kamerový záznam, o tom, že kolem té jsme jeli, tak ty auta vlastně jeli za mnou. Poté, co mě ti přepadli pomocí hlavně toho škrtidla, drátu, nevím dodnes, jak bych to měl popsat, přetlačili mě na sedadlo spolujezdce, odvezli mě do domu Novotných, kde mě vlastně v tom autě mě už spoutali, kde mě potom drželi asi hodinu, hodinu a půl u něho ve sklepě a potom, potom, se tam u něho odehrálo to podepisování opět za přítomnosti těch únosců. Oni se tam pozměnili, tam nebyli ti sami lidé, nebo minimálně jeden z těch lidí se, jeden z těch lidí se vyměnil, protože na mě mluvil potom, měli všichni kapuce, byli maskovaní. Chodil tam za mnou pořád a říkal mě, že když udělám to, co oni chcou, nebo to, co ono chce, takže budou ještě dlouho žít a užiju si život a takové řeči. Prostě snažili se na mě tlačit. Eh, novotní ti to pobrali jako estrádu, protože mě tam předně předvedli, eh, skoro mě donesli, posadili mě na židlu prostřed místnosti, sundali mě, sundali mě z hlavy tu černou hadru, kápí, nebo jak se tomu říká, eh, no my tě tady máme a teď nám podepíšeš to, co potřebujeme a, a dali jim přede mě nějaké papíry, já jsem si přečetl první papír a už nevím, co to přesně bylo a řekl jsem mu, že tohle v životě nepodepíšu. Tak jim začali vyhrožovat tím, že mě zabijí, že mají jiněční stříkačku, kterou natahovali nějakou tekutinou, že když to do mě pichne, takže do hodiny bude po mě, že mě zastřelí, protože tam samozřejmě byla zbraň, sice to byla plynová zbraň, ale zase, jak jsem se později dozvěděl, ale byla to věrná kopie CZ75. Když nepomohlo tady tohle vyhrožování, já jsem se tím podpisům neměl, tak vytáhli děcka, že zastřelí mě a pojedou si potom vyřídit to samé vlastně s dětskama do Pašovic. Protože věděli, kde bydlí a tak dál. Doma jsem měl, jak jsem říkal, těhotnou přítelkyní, tak samozřejmě jsem rezignoval. Řekl jsem, ať jen dají papíry, já jsem tehdy získal čas, tak já jsem samozřejmě ty podpisy, které jsem udělal, nebo První podpis ještě ne, ten byl takový prostě hrozně neochotný. Ale ty ostatní podpisy mě prošlo udělat takovým způsobem, abych si ty podpisy poznal. Já jsem prostě vynechal charakteristické znaky, které vždycky na všech podpisech dělám a nenajde nikdo podobné podpisy jinde, než tak, jak jsem se podepsal tam u nich. A naštěstí mě to prošlo, protože Novotný se ptal, jestli se podepisuju tak, tak jak se podepisuju, ale naštěstí paní Novotná to odkývala, že ano. Byla tam ta situace vyhroněná, já jsem musel hrát divadlo taky a snažit se tam s tama dostat. No prostě podepsal jsem to, co oni chtěli, podepsal jsem dokonce před notářem, který se šupl, se šupl z, vrchu, z vrchu z jeho pracovní nebo z nějakých prostor, co tam má. Určitě slyšel, co se tam děje, protože ta debata byla zrušena. Podepsal jsem mu to, co chtěl, podepsal jsem to úplně jinak, než se podepisuju. Poté oni chtěli za každou cenu, aby se pilo, tak se pilo. Já jsem, já jsem, v... já jsem pil, já jsem si myslel, že pana Novotného opiju, že ho prostě opí a že, že s tam odejdu, protože jsem eh, snesl docela dost alkoholu tehdy když se, když se něco slavilo. No, nepodařilo se mi to, dopadlo to přesně naopak. E, já si myslím, že jsem dostal do toho pití nějaké prášky na spaní nebo něco podobného, protože jsem měl staví, když se mi chtělo hrozně spát. Já jsem vnímal, já jsem věděl, co se děje a vždycky prostě v takových e, odmlkách, když jsem se vždycky probral, tak, tak jsem registroval e, ty věci, ale, ale potom jsem znovu spal. No prostě, když mě novotná dovezla domů, tak, tak jsem nebyl schopen ničeho. Já jsem, to bylo někdy 12, 1 hodina v noci. Zhruba ve 4 hodiny ráno jsem se probral, téměř hned jsme odjeli na Zlínskou policii, kde jsem chtěl podat trestní oznámení. To se mě podařilo až v 7 hodin na obvodě, nevěděl jsem, jak se to dělá. Tam si potom pro mě dojeli vlastně policisté z té vyšetřovny a rozjela se policejní mašinérie. Vyslechli mě, vyslekli mě z hader, které si brali na pachové stopy, zabavili mě vlastně auto, z kterého brali pachové stopy, e, sepisovali nějaké protokoly, začali si zjišťovat věci. E, no prostě rozjelo se, se, vyšetřování. Byl jsem na policii celý den. Vlastně v ten den jsme ještě šl, skončili zhruba v pět hodin na tom místě, kde mě přepadli, kde se dělalo ohledání místa kde se vlastně našly stopy. Už v ten den toho osmého se našli první svědci, kteří to popsali tak, jak, tak jak já jsem to vyprávěl. Zapadlo to do sebe. Já jsem byl hrozně rád, že se tam přihlásili ty svědci, že těm policistům se to podařilo tak rychle. A, a dál nevím, protože to vlastně bylo v režii, v režii policajtů, kteří to vyšetřovali. Zakousli se do toho. Nelíbilo se jim, že se jim něco takového stalo vyhrajo. Ten další den, 9. vlastně to na mě všechno slehlo, spadlo. Ti policajti jezdili, sbírali důkazy, kamerové záznamy, hledali svědky. Řekli mi, že musím uklidit rodinu někam daleko, že tady zůstanu vlastně jenom já a moje přítelkyně. Děcka se musel poslat někam mimo Evropu nebo prostě někam daleko, aby nikdo nevěděl. Oni je vezí na letiště. Byli jsme chráněné osoby a to nám vydrželo asi 4 nebo 5 let, kdy se vlastně o nás policie starala. Děcka měli nějaké dálkové ovladače, kdyby se náhodou něco stalo. Dohlíželi na ně, museli jsem se hlásit, když jsem někam jel do zahraničí nebo na pracovní cestu a tak dále a tak dále. Policie to nebrala na lehková. Ale jak jsem de facto později zjistil, tak ten příběh tady tímto teprve začal. Kolem toho případu od začátku toho vyšetřování vycházeli na povrch různé podivnosti. Oni vycházeli až poté, té, až po co jsem se dostal do spisů, ale, ale já jsem ten příběh žil, na, na mě to padalo potom jsem si to spojoval a ty vysvětlení byly, byly zajímavé. Například to, že paní Novotná, která po té, co mě dovezla domů a telefonovala s mojí přítelkyní a něco jí, něco jí vykládala o telefonu posměšně, na mě později podala trestní oznámení s tím, že si mi měl znásilnit nebo obtěžovat v autě před tím domem, což byl holý nesmysl a mohl bych to rozvinout v nějakých detailech, ale, ale na to asi není dost času. Stejně jako to, že policisti potom zjistili, že i tu samou noc, vlastně, když mě tu vysadila a odjela, tak odjela i s dcerou, jeli napřed zpátky do Kunovic a potom jeli i s dcerou na Slovensko. Z nějakého důvodu, který nikdy neobjasnili pořádně, ona později tvrdila, že to bylo proto, že byla rozrušená a potřebovala, potřebovala prostě být někde na čerstvém vzduchu údajně. Ale policisté proto měli lepší vysvětlení, že jela vyplatit únosce na to Slovensko, což se nabízí. že Ona potom později tvrdila, že hned ráno o půl osmé byla na nějakém psychologickém vyšetření na Slovensku, což taky nebyla pravda. Prostě je tam souvislostí a lží, na kterých se domlouvali. Jsou na to jasné důkazy od posleších kde, kde se domlouvali, jak budou vypovídat, co kdo udělal, neudělal, protože oni nevěděli, že mají prostorový odposlech v autě, že to policie zaznamenává a nikdo, nebo nikdo, minimálně ten, minimálně ten vrchní svod volomoucí tady tyhle věci úplně nebere, ignoruje, přehlíží. V odposleších bylo, dá se říct, úplně všechno. Oni se tam k tomu skutku přiznali. Odposlechy ukázaly v plné náhodě, jakým způsobem se domlouvali na výpovědích, jakým způsobem korumpovali a ovlivňovali. Díky odposlechům vím, že používali kryptotelefony, že měnili SIM karty, že prostě fungovali jak normální zločinci. Ty odposlechy jsou významným, významným důkazem o tom, jak se ten skutek stal a proč se stal. Divím se, že ty odposlechy nezafungovaly, že se to nevyšetřovalo dál. Ono sice, když skončilo to vyšetřování a seděl jsem s těmi policisty, co to vyšetřovali, tak oni mě tvrdili, že ta kauza tím nekončí, že ta kauza je důkazně silná a že ti soudci mají zapovinnost ty, na, ty na ty odposlechy reagovat, soudci a státní zástupci, a zahájit další vyšetřování, že prostě se to musí prošetřit, ale nic takového se nestalo. Z těch odposlechů jasně vyplývá, že ovlivňovali lidi v justici, na vysokých postech, e, policisty, padaly tam konkrétní jména, jezdili na schůzky za konkrétníma lidma a nikdo nikdy nikoho kvůli tomu nepotahoval, nevyšetřoval. E, tou kauzou se prolínají jiné kauzy, kdy, e, kdy v těch e, odposleších, to je to hrozné slovo, ale je to tak, e, padaly jména vysokých státních zástupců z Olomouce. Ti se z toho vyzuli tak, že e, řekli, že jejich občanská povinnost byla aby se tomu případu věnovali. No prostě nechápu to. Nechápu, proč, nechápu, proč státní, za, nebo státní zástupce nežaloval státního zástupce, nebo soudce soudce. Nebo, nevím, nevím, čem je problém, ale podle mého se to mělo vyšetřit taky. vyšetřování probíhalo zhruba takovým způsobem, že po té, co se uklidila moje rodina do zahraničí, tak oni dělali tady ty místní šetření kamery, zháněli svědky a tak dál. Já jsem udělal identikit těch pachatelů, který, jak se potom ukázalo, tak byl podařený a střihl jsem tu podobu zhruba tak, jak jsem jak jsem předvídal, ale zase to nikdo nebyl v potaz. Zhruba po měsíci, což jsem byl teda překvapen, nebo měsíci a půl, nebo třech měsících, je to nějaká doba, já si přesně nepamatuju ty termíny, proběhla rekognice s fotek se soudcem, kterou potom zase vrchní soud zhodil s tím, že nebyla zákona. Kde jsem vlastně poznal ty pachatele, kteří mě unesli. Tři, kteří byli na té cestě, protože to byli jední lidé, kterým jsem viděl do tváře. E, a potom se zase nic dlouho nedělo, neměla jsem informace, policie mi žádala, abych nechodil do spisu, abych jim to zbytečně nekomplikoval. E, varovali mě, že mě budou se snažit zdiskreditovat. E, vnímal jsem pouze tlaky, že na ně jsou vyvíjeny, protože ti policisté se prostě bálí o sebe, o své rodiny nebylo to pro ně příjemné, protože ty tlaky tam prostě na ně byly. Podání na gips, různé inspekce, trestní oznámení a tak dál. A jak jsem se později třeba z těch odposlechů dozvěděl, tak snaha, snaha dostat to vyšetřování, nebo aby to bylo odebráno tezlínské policií. policii. Pořád těch odposleších mluvili o tom, že je potřeba, aby se ten případ dostal do Olomouce. Aby, aby, se na mě vykonstruovala nějaká nová kauza volomoucí, že tam to prostě jejich lidí ošetří. Nebo to, že když se vrátí tady místně nebo do uherského hradiště vedoucí toho domu, nevím, jak se ten odbor jmenuje, nebo, nebo ta kriminálka, takže ten se, mnou zatočí. Prostě padalí tam, padali tam Konkrétní jména, konkrétní situace a nikdo se tím nikdy nezabýval. To, že ta situace je důkazně silná, mě řekla policie po skončení vyšetřování. Po té, co to vlastně šlo k soudu. A ty obavy měly v průběhu toho vyšetřování, protože vnímali ty tlaky, které na ně byly vyvíjeny. A snažili se, snažili se ty věci dělat takovým způsobem, nevím, když se dělala třeba po roce, a půl rekognice, rekognice naživo, tak mi třeba ti policisté řekli, abych nejezdil na služebnu, protože oni tam čekali, aby mě tam toho pána, co mě unesl, nestrčili, nestrčili před nos, protože by ta rekognice neplatila, tak, mě, tak si pro mě dojeli někam do Zlína, dovezli mě, dovezli mě zadem a snažili se mě prostě separovat. Tam byli, tam, to bylo o těchto záležitostech že to byla spíš ta jejich policení taktika. To vyšetřování, když se chýlilo k závěru, tak ono to zase trvalo hrozně dlouho. Ten, ten policista, ten vyšetřovatel, ten měl kvůli mě, protože ten případ chtěl dotáhnout, on měl odcházet do civilu. Ale zároveň ten případ chtěl dotáhnout do konce a, a ten spíš za to vyšetřování celé bylo ovlivněné snahou, Novotných to nějakým způsobem zhodit, přesunout to k jiným lidem. Bylo to, bylo to velmi často na dohledu na vrchním státním zastupitelství Volomouci. To bylo asi dvakrát, to tam leželo nějaké měsíce. Policie ten případ tedy zdárně došetřila, tvrdila, že to je důkazně velmi silné a že se bude vyšetřovat dál, protože tam těch nezákonností byla spousta dalších že ten soudce má za povinnost to potom zažalovat spolu s tím státním zástupcem, což se mně, což se mně samozřejmě líbilo, protože spravedlnosti bylo učiněno v tu chvilku pro mě zadost a státní zástupce ten případ poslal ke Zlínskému soudu k projednání. Únosci a manželé novotní byli postaveni před soud. Soud začal, teď byl lhal po jaké době, ale začal. E, pan soudce měl, zdá se, od začátku jasno, protože na konci toho soudu e, manžele Novotnej tý se odsoudil k relativně vysokým trestům. E, na můj vkus nepřál si mou přítomnost do toho soudu. Já, když jsem tam byl e, poprvé vlastně mluvit nebo na výslechu, E, tak e, jsem řekl to, co jsem měl a potom jsem byl vlastně, bylo mi naznačeno, abych tam nechodil, abych tam nebyl. On no, to e, vypadalo divně, protože tam chodili svědci, kteří třeba svědčili v můj prospěch a vypadalo to, jak kdybych tam seděl a dohlížel na to, jakým způsobem vypovídají. A nakonec jsem byl rád, že tam chodit nemusím, protože jsem o to nestal. E, přesto jsem to samozřejmě sledoval pečlivě. E, já nemůžu na Zlínského soudce nadávat, protože to on byl snad jediný člověk, který to poctivě načetl, naposlouchal, pochopil tu kauzu tak na 80%. Možná je škoda, že to zbytečně hnal a že si některé ty věci nenechal vysvětlit, protože ty odpovědi, které já jsem poté, později, úplně na konci v těch mých argumentacích, těm výhradám toho vrchního soudu napsal, tak ty odpovědi byly už u toho prvního soudu a ten pan Koudel je mohl dostat na, na talířko, mohl je použít, ale on prostě měl svou hlavu a dělal si to po svém. No, na každý pár, jsem řekl, první soud skončil, my můj pan advokát říkal, že to půjde na odvolačku a že to vrchní soud vrátí, protože to hnal, nevysvětlil, nedotáhl. Stalo se, vrchní soud to vrátil, s hruzou připomínek. Já jsem se toho tehdy chopil takovým způsobem, že jsme si vyžádali z policie bytovou kopii z počítače novotných a flešek a nosičů, které jim policie zabavila, kompletní spis najal jsem bývalého policistu a znovu jsme to všechno prošli a objevili jsme z nové důkazy v jeho počítači, které to, které to pouze utvrdili a stvrdili. A samozřejmě jsme tyhle věci předložili potom tomu druhému soudu, který ten pan Koudela už odůvodnil lépe. Bohužel propustil únosce, protože na jednoho z těch únosců, na z těch padla pachová stopa a zbylo tam pouze, zbylo tam pouze rekognice na živom, což jako nepřímý důkaz je málo, jak jsem se později dozvěděl. I když já s tím tak úplně nesouhlasím, protože tam těch věcí na ně bylo podle mě více, ale mně to osobně připadalo tak, že ten pan soudce byl rád, že ti lidi jsou z toho pryč, protože, protože ti páni advokáti byli agresivní u toho soudu. A u druhého pána to bylo podobné, zase já tvrdím, že těch důkazů tam byla řada. No prostě pustil ho když ten rozsudek potom odůvodňoval, tak tam napsal, že Zlínský nalézací soud je přesvědčen, že ti únosci se toho únosu, že, u něho byli, že ho provedli, ale protože těch důkazů je málo, tak mu nezbývá nic jiného, než je sprostit v pochybnostech. dobře, bohužel, stalo se. S manželama novotnýma ta situace, ta situace byla opačná, protože my jsme v tom jeho počítači a v tom spisu našli tolik nových věcí, že je to úplně, úplně znovu, prostě tam to se nedalo vysvětlit nijak. Odsoudil je, vznikl další rozsudek, šlo to znovu na odvolačku k vrchnímu soudu do Lomusy. A potom se začaly dít věci. V Olomouci, v Olomouci to leželo téměř roka půl. Poté v září z nějakých těch soudních systémů vypadlo to, že v neveřejném zasedání se ta věc vrací zpátky do Zlína. V prosinci, 7. prosince toho roku, mě naběhla do domu urna. Normálně lidi se samopalníkama, já jsem tady měl v tu dobu malé dítě, přítelkyni nebo manželku. Normálně mě, normálně mě prostě o půl 6 ráno vytáhli, vytáhli z postele nebo ne z postele, já jsem byl vzhůru, nebo jsem to slyšel, že mě rozbíjejí sklo, když se mě vlezli do baráku. Zatkli mě, drželi mě dva dny, v, ne ve vazbě, ale v tom druhém elementu, nevím, jak se to jmenuje. Soudně potom tedy pustil, mě, obvinili mě z daňových, obvinili mě z úniků, že jsem před 12 lety měl zpronevěřit peníze. Do dnešního dne Dneska je nějakého 15. 6. 23. Mě nikdo nekontaktoval, nechtěl něco vysvětlit, já jsem pouze obviněn, to je všechno. Neřekl mě prostě nic, nula, zero. Soud mě pustil, já jsem zůstal obviněn a nikdo mě do dneška, já jsem asi před rokem žádal, aby mě jeden z těch, nebo ten případ dozoruje státní zástupce, který v té kauze figuroval. To byl jeden z těch lidí z odposlechu. Dodnes mě vlastně neřekli za co, protože oni mě napsali na 10 stran, co jsem, že jsem hlava organizované skupiny a, a, co všechno jsem měl udělat, ale když jsem chtěl zpřesnit, aby mě řekli konkrétní věci, tak do dneška to nevím, z čeho obviněn jsem. Vím pouze to, že to 7. prosince mě zatkli, do týdne ten případ se zmedializoval s plnýma jménama, nebo zatklím mě a mého kolegu, e, pana Juřičku. E, ten případ se zmedializoval v Českém rozhlase. Ten případ vyšetřuje Vrchní státní zastupitelství Volomoucí. Zrealizovala ho e, UOZ Dolomouc. Nevím, co si mám o to myslet, ale asi týden nebo deset dní po té, co e, se tady tohle stalo, po té medializaci, přišel rozsudek, z vrchního soudu volomoucí rozsudek, který de facto přikazuje Zlínskému soudu, jakým způsobem má rozhodnout a co má udělat. Popisuje tam asi v 30 bodech, proč jsem nevěrohodný, s tím, že přebírá, s tím, že přebírá důkazy důkazí obhajoby, která popisuje to, že se stalo tak a tam to nějak jinak a svědek řekl nebo neřekl, prostě překrucuje fakta nebo vyloženě lže a vrchní soud na to přitakává a odvolává se na to. Tyhle tři instituce, prostě ten Olomouc, tak jak to bylo v těch odposleších, tak i v tom reálu, je pro mě něco nepředstavitelného, protože kdyby mi to řekl někdo dva roky dozadu, že se něco podobného může stát, tak bych mu nikdy neuvěřil. To byl vlastně třetí rozsudek toho, toho pana Koudely, kdy o mu napsali, co má a co nemá. Já jsem tomu soudci dal přípis, že chci být vyslechnut samozřejmě, že. Takže v únoru 21 rozhodl nebo rozhodoval krajský soud. Já jsem samozřejmě, když jsem si četl to usnesení vrchního soudu v Olomouci, tak, tak jsem z toho byl, tak jsem z toho byl rozčarován, ale prostě mně přišlo nemožné, aby to dokázal nikdo takovým způsobem překroutit. Chtěl jsem mít k soudu, chtěl jsem se obhájit. No, tu šanci jsem nedostal ani u krajského soudu, protože ten soud proběhl v jednom dni, začal v 8 ráno, skončil ve 12 hodin s tím, že se tam ten pan soudce Koudela údajně vypořádal se všema těma příkazama, které dostal od toho vrchního soudu volal což samozřejmě není pravda, ale vrch nějak na to nepoukazoval, protože on nakonec rozhodl tak, jak on si přál. A po 12. nebo těsně před 12. hodinou soudce Koudela řekl, že se rozhodne po obědní přestávce. A po obědní přestávce sprostil je novotné s tím, že se ten skutek nestal. Což byl pro mě absolutní šok, já jsem si to nedokázal představit. E, potom, až jsem dostal písemné vyhotovení rozsudku, a ten rozsudek by stálo za to přečíst, protože to je vlastně platný rozsudek, který potom stvrdil ten vrchní soud Volamouci. E, to čtení samo o sobě je o tom, že ten, ten pan Koudela na 90 stranách popisuje proč je novotný vinen, co udělal, co poslechy, co jaké důkazy. Prostě popisuje to docela, docela trefně. Až po 99. stranu je ten pan novotný a jeho manželka vina, aby na z té stránce otočil s tím, že musí akcentovat názor vrchního soudu Volomoucí, což taky není tak úplně pravda, ale protože mu bylo nařízeno, tak prohlásil, že přebírá jeho, jeho, názory s tím, že s tím ale vrchní soud volomoucí nesouhlasí, není to jeho názor, ale přesto všechno e, na přání vrchního soudu volomoucí sproští, sprošťuje manželé novotné tady toho obvinění. Tečka. Naštěstí se proti tomu rozsudku odvolal zlínský státní zástupce pan Matoušek, Šlo to znovu k vrchnímu soudu na dovolání. Já jsem v mezidobí, protože to, ten další rozsudek byl zase cca po v roce 22 v únoru. Ne, v prosinci. V prosinci. Já jsem připravil řadu argumentů nových znaleckých posudků, protože tam znalecké posudky, které tam dodal Novotný, byli vyloženě, nevím, on tam třeba dodal znalecký posudek sám na sebe, na svou, na svou eh, psychologický posudek na osobu Jaroslava Novotného, z kterého vyšel jako vzor s tím, že nikdy nelže, prostě když si ten prosudek, eh, když si ten posudek přečtete, tak je, je perfektní, ale lže tam tomu znalci už eh, v jedné z prvních otázek, když se ho, když se ho ten znalec ptal, zda byl někdy trestán, tak on mu odpověděl, že ne, není to pravda. Měl za sebou asi pět nějakých pravomocných trestů a tak a dále, a tak dál. Mohl bych pokračovat. Prostě byly tam věci, které byly vyloženě na zakázku už normálně selským, selským, selským rozumem. Já jsem nechal vypracovat nové znalecké posudky, abych ty staré vyvrátil. E, popsal jsem tu situaci, vysvětlil jsem tu argumentaci obhajoby e, s tím, že tam a tam ve spisu ten, ten důkaz a tam je to vysvětleno a tak dál. E, Všechno jsem to naposílal tomu vrchnímu soudu a státnímu, vrchnímu státnímu zástupci a zlínskému státnímu zástupci. No, nebylo mi to nic platné, protože poté, co nařídil vrchní soud volomoucí jednání, tak jsem tam došel, znovu bylo vymalováno během dvou hodin, s tím, že se to mé argumenty se vůbec nepřipustili, nepotřebovali je vědět a stvrdili vlastně ten rozsudek toho, toho soudu z Línského, s tím, že ho pochválili, že přebrali jejich názor, prostě přetočili to. Když si to, když si to dá někdo vedle sebe, ty rozsudky, nebo když si někdo přečte ten poslední rozsudek toho Zlínského soudu, pochopí. Je to sto stran textu a nedá se to obhájit, je to nepřeskoumatelné. Je to hrozná nadebačina. Překvapilo mne, co všechno přes ten náš justiční systém může, může tím sítem prolíst. Prostě ty argumenty, na které jsou ochotní ti souci kývnout, jsou úplně směšné. Jakože je ignorovat jedný důkazy a tady tímto se přiklonit a tak dál. Ať jde o sms tady v této kauze, nebo návod na přípravu toho trestného činu. V počítači novotného se našel návod, kde bylo byly fotky mých nemovitostí, kde byl popis mých telefonních čísel, mých přátel, lidí z firmy, mailové adresy, fotky toho, kde mám kancelář, plánky, kde jsou kamery, kde je vstup, kde je výstup, auta, které vlastním, v kterých jezdím, jakou trasou se pohybuje a tak dále. Prostě každý, kdo se na to podívá, tak zazná, že to je návod na únos. Pro vrchní soud volomoucí to byl návod na vymáhání pohledávky. S tím, že přitakali novotnému, že to přilehavě vysvětlil. To je něco nepředstavitelného. Aby ignorovali všechny ty důkazy, které jsou proti němu, a celou tu kauzu zhodili pouze na 20 argumentech, které jsou buď to úplně smyšlené, vys to, že já jsem trestně stíhán, já jsem trestně stíhán, já nejsem moc souzen, já ani nevím, za co jsem trestně stíhán, ale pro ně je to přitěžující okolnost. Nebo to, že rozdávám trestní oznámení na počkání a že tím likvidují lidi. Taky to není pravda. Argumentují tam trestním oznámením, které jsem nikdy nepodal. Dokonce ho podala firma, ve které jsem nebyl ani statutár. A tak bych mohl pokračovat bod po bodu. Všechny tyhle věci jsem vysvětlil. Nakonec jsou na mém facebookovém profilu nebo na mých webových stránkách pavelburan.cz Nejabsurdnější okamžik celé té kauzy mi přijde to stvrzení vrchního soudu o protože já jsem nevěřil tomu, že budou mít ty koule to udělat. Já jsem předpokládal, že tu kauzu po téme mé argumentaci a po těch znaleckých posudcích vrátí zpátky, vrátí zpátky tomu nalézacímu soudu, aby, aby ty důkazy provedl. Protože Každou z těch věcí, kterou oni tam napadli, jsem vysvětlil anebo znovu doložil nějakým zaleckým posudkem. Ale oni dokázali udělat to, že ty znalecké posudky ignorovali, ty mé argumenty taky, s tím, že dokazování není bezbřehé a stvrdili, ten, stvrdili to osvobození pana novotného. Pan Novotný je člověk, už dávno mě mrzelo, já jsem ho vůbec potkal nikdy v životě. Všeho schopný, on je samozřejmě titulovaný akademik, jak se rád prezentuje. Pravda je taková, že v 50 letech nebyl nic, v 50 letech to byl pan Novotný. Jarda, který během pěti nebo šesti let dokázal získat šest titulů. Já si o tom, já si o tom myslím své. Z doslechu vím, že s těma titulama potom pomáhal i, i státním úředníkům, policistům a soudcům, protože, protože nějakým způsobem dokázal, dokázal, ty tituly obstarat. Rád se za ně za mě ho charakterizovat, jak jsem říkal, sebestředný, nelze od něho čekat nějaké slitování nebo dobro. On vždycky mířil pouze sám na sebe a tvrdě za zatím, aby získal peníze jakýmkoliv způsobem. Jakým způsobem pan novotný dokázal získat takovou? Takové zastání u Zlínského soudu a vlastně i u Vrchního státního zastupitelství bylo moci si vysvětlit nedokážu. Podle mě by ti lidi měli fungovat podle svého svědomí, protože by to měli být profesionálové. No, bohužel nejsou. Vysvětlit si to, čím úplatky. Kamarádství, advokáty, nevím. Já jsem se potom tomu později začal věnovat, te si té, nebo všímat si té, té situace, předtím mě to nezajímalo, jak funguje, které vrchní státní zastupitelství, co je odvolací a co je nalezací soud. Vím, že v tom Olomouci jsou problémy dlouhodobě. Bohužel dneska si dovolím tvrdit, že minimálně v tom Olomouci funguje kamaráčov, uplácení, že prostě tam ti správní advokáti dokážou, dokážou lecos. Citace toho, že celá ta kauze, celá ta kauza se má dostat do Olomouce, poprvé zazněla v odposlechu poslechu pana Novotného a tuším pana Júzla, a některého z jejich advokátů v autě, když někam jeli. V tu dobu jsem se tomu smál, já jsem si nedokázal představit, že by to dokázal někdo takovým způsobem ohnout. Tam nejde o to, že to dostali do Lomouce nebo do Prahy. Problém je v tom, že ti pánové mají v rukou takovou moc, že můžou nepřipustit důkazy. Že můžou tu kauzu prostě ohnout o 180 stupňů. To, to, je, to, je, problém. To by se nemělo stát. Oni sami by měli být postižitelní za to, že, za to, že prostě udělali něco špatně. Přece nemůže státní zástupce argumentovat stylem, že jsem poslal nějaký důkaz soudu tři dny, tři dny předem a že to bylo hrozně krátce. Já si myslím, že když v soudu předložím důkaz na tom zasedání, tak by, měli, tak by ten důkaz měli vzít v potaz a měli by ho proskoumat. A ne to jsme ze stolu s odůvodněním, že, že dokazování není bezbřehé a že tyhle důkazy nechcou. To je problém naší justice. Aktivita pana Novotného šla tak daleko, že dokonce eh, eh, už po rozhodnutí vrchního soudu v já jsem se snažil informovat nebo nějakým způsobem tu kauzu medializovat. Stalo se, napsali o mě autoři knížky Zločiny bez zbraní 2, kde byla malinká kapitola o mě, kde jsem popsal paní, paní spisovatelce ten příběh, ona ho svým jazykem přepsala a zveřejnila. Manželé novotní samozřejmě na to šli tak, jak jsou zvyklí. Napřed zašli vyhrožovat autorům, pěkně jednotlivým a novinářům, že jsou omluvu, peníze, aby to stáhli, omluvili se. A když to neudělají, takže na ně padne žaloba. To se samozřejmě stalo. Dali žalobu, aby zakázali distribuci té knížky s tím, že tam jsou dehonestování a tak dále. Celou dobu manželé Novotné, manželé novotné stojí za zády pan Jemelík, který, který o té kauze informuje jednostranně a snaží se pořád národu sugerovat to, že já jsem nějaký dlužník, který manželům Novotným dluží, a proto se je snažím zlikvidovat a tak dál, což samozřejmě není pravda. Vlastně on obcházel ty autory a vyhrožoval jim, a to jsou dokonce nějaké důkazy, dokázal bych to doložit, že to tak bylo. Opět je smutné to, že novotní dokázali tu knížku de facto zakázat, že znemožnili její distribuci na základě toho, že na základě usnesení z Línského vrchního souduvolom, kde se píše pouze to, že, že se prosudek stvrzuje ten rozsudek z Línského soudu, ten nalézací, kde se píše o tom, jak ten pan Novotný peklil a co udělal, ten nikde neukazují, ten se nikam neposílá. A na základě toho usnesení vrchního soudu to všude ukazují, že jsou nevinní, že se ten skutek nestal, bez toho vysvětlování, co to vlastně provázelo. A na základě toho dosáhli třeba toho, že, že se ta knižka zakázala. Tato kauza mě samozřejmě zasáhla do života významným způsobem. Nedá se to popsat slovy, teď čerstvě mě postihlo neštěstí v rodině. Je to všechno z velké části vina novotných a těch lidí kolem, protože kdyby dělali to, co měli, tak novotní jsou dáno ve vězení a já bych měl svatý klid. Ale nenechám toho, prostě já se budu snažit na tu kauzu poukazovat a, a ukazovat na ty rozpory a, a budu se snažit to dotáhnout do konce, protože já nevěřím tomu, že to nikdo nikde nezastaví, že prostě je možné e, ignorovat, ignorovat důkazy a, a dívat se pouze na nějaké smyšlené věci, ale vyloužené lži a na základě toho darebáka pustit, darebáka pustit, e, z obvinění, ne z vězení, ale z obvinění. Že? Když někdo spáchá nějaký zločin, tak by, si měl, tak by si měl ten skutek odpíkat. Což se v tomto případě nestalo a je to hrozně špatně. Jsem ochoten o svém případu mluvit, protože to se může stát komukoli v této republice. Že vás někdo přepadne na ulici, donutí vás něco podepsat, eh, policie to přes velké problémy vyšetří, Nalezací jsou to odsoudí a potom to nějací potentáti nahoře pustí, protože si to přejí.